Oni si sem přijeli rozdělit drogový biznis a hazard. Byli tam Carlo Gambino, Vito Genovese, Joseph Bonanno, Profaci a asi 60 dalších bosů. Celá hlava mafie, hlava chobotnice, řekl Rob s neskrývaným obdivem. Hodně mafiánů se přesouvalo na sever státu kvůli prohibici. Největší obchod s kořalkou byl totiž s Kanadou a taky s Chicagem, odkud se sem dostávala přes jezera a po Erie kanál až dolů do City. Město Utica v údolí Mohavku bylo dlouho doupětem mafie. Demokratická strana, vedená Rufim Elefantem, plně kontrolovala ilegální hazard v Catskills. Rufi v podstatě vládnul demokratům v celém státě New York. Radnici měl úplně v kapse. Federálové se domákli toho srazu. Rozjeli se sem k té usedlosti a začali si opisovat STZky všech těch bouráků z jiných států. Pokračovala. Grilování bylo zrovna v plném proudu, když paní Barberová uviděla federály z okna. Spustila alarm a začalo peklo. Hoši se rozprchli na všechny strany, nejvíc do lesů, který rostou všude kolem. Některý běželi se stejkama napíchnutýma na vidličce. Některý je zahodili, aby se jim utíkalo rychlejc. Jenom si je představ, jak zdrhají lesem a po polích ve svých drahých polobotkách, nažehlených gatích a s bílejma kloboukama na hlavách. Některým se běželo blbě, protože byli krapet při těle a byli ověšený všema možnýma cingrlátkama, těžkýma zlatýma hodinkama a páskama osázenýma diamantama. Hele, tady je ten článek, co jsem ti o něm říkal. Rob vytáhl přeloženou přílohu deníku New York Times spod tašek se svačinou. Na prodej rozlehlý dům, konexe jako bonus. Místo, kde se v roce 1957 odehrál zátah na mafiány, jde v sobotu do dražby. Autor Ralph Blumenthal. Vezměte všechny své neoznačené bankovky a přijďte si koupit kus dějin mafie. Začal jsem číst znovu. Die Barbara Estate jde v sobotu do dražby. Ano, to je to místo, kde dva policejní čmuchalové rozbili mafiánský summit v roce 1957. To je to místo, odkud se na překotný úprk před ramenem zákona vydali překvapení Joseph Bonanno, Vito Genovese, Carlo Gambino a zhruba 60 dalších vyžehlených a vypolírovaných bosů ve špičatých